Ano, i tak to může vypadat ples, pokud je to tedy ten sportovní. Dámy a pánové, dovolte, abych vás srdečně přivítal na čtvrtém ročníku plesu sportovců, jehož pořadatelem je již tradičně Teje Sokol Kostice. Teje Sokol Kostice pod sebou sdružuje hned několik sborů věnující se sportům, jako je judo, fotbal, páka nebo například kondiční cvičení žen. Sportů, které má pod sebou Teje Sokol, je poměrně hodně a proto není divu, že jak samotní sportovci, tak jejich rodiny a trenéři si chtějí uspořádat svůj vlastní, trochu jiný ples. To, že je ples jiný, se ukazuje hlavně na programu, který návštěvníci mohli vidět. Program máme jak taneční, tak sportovní. V první části nám předvedli standardní tance, pak bylo sportovní vystoupení fitness gymnastiky a pak bylo vystoupení latinskoamerických tanců. No a co vás vedlo k tomu vytvořit vůbec nějaký takový ples? Je trošičku jiný než všechny ostatní plesy. Co vás k tomu vedlo? Vedlo nás k tomu ta skutečnost, aby jsme ocenili, aby jsme dali možnost těm trenérům, sportovcům, aby se sešli, zasportovali, jo, nejenom aby zasportovali, aby taky se pobavili, zatančili a podobně. S touto myšlenkou Kostický ples sportovců vznikl již před 4 lety a od té doby se každým rokem snaží udělat tuto zábavu pro účastníky atraktivnější. A to ať už co se týče programu, tak tomboly, která měla neuvěřitelných 109 cen. Dary jsme získali od místních podnikatelů, od občanů a podobně, no. Ples sportovců je stále přece jenom ples a proto se lidé mohli klasicky pobavit a klasicky si zatancovat, i když většina účastníků netancovala tak jako tento pár. Hudební doprovod se postarala skupina Tip. A jak si již sami můžete tipnout, hráli jak moderní hudbu, tak klasické plesové vypalovačky, které mají všichni rádi. Co vás dostalo na tento ples? Tak hlavně to, že sem chodíme cvičit na kruhové tréninky spolu. A vy sem chodíte každý rok na tento ples? Zatím jsme tady byli každý rok, jo. No a jaké to vystoupení se vám líbilo nejvíc? Asi ty gymnastky, jak tady cvičili, to asi zatím bylo nejlepší a také ty tanečníci nebyli špatní, tak je to bylo zpestření večera. Každý rok je tady jiný program, i loni bylo tady přetančení různých druhů tance, latinských a společenských tanců, i letos byly přednášky, gymnastika a podobně. Jsme zvědali, co bude příští rok, bývá to obměněné, každý rok bývá nějaká ukázka, byly tady i ukázka našich ženských sborů, žen, co cvičí a přecvičují tady v Kosticích. Jednou měli oni vystoupení, letos jsou tady mladý pár tanečníků, mladé gymnastky. Takže každý rok bývá trošku obměněný program a kulturní vložka. Tento ples byl uspořádán hlavně pro sportovce, kteří se aktivně zapojují různých soutěží pod místním Sokolem. Nesmí se ale také zapomenout na jejich učitele. Co vás dostalo na tento ples? Tak jelikož jsem trenér z Kostického juda, tak je to moje povinnost, abych byl jako součástí tady tohoto plesu. Viděli jste sami, že vystoupení bylo exkluzivní. Každý rok tady míváme nějaké taneční vystoupení nebo gymnastické prvky. Viděli jste vystoupení
judistky Kristinky Dubcové, úžasná holka. Já osobně jsem hrdý, že jsem její trenér. I když z toho, co ona umí, jsem ji naučil, co se za nech doleze. Všechno je to její iniciativa a hlavně píle a ochota jejich rodičů, kteří do ní investovali tento čas. Pokud přemýšlíte, která z těchto dvou je Kristinka, o které její trenér mluvil, je to ta menší z nich. Skončila 9. na mistrovství Evropy a ta větší se jmenuje Lucka. Skončila 11. na mistrovství světa. Na tento ples chodím pravidelně, protože na prvním plese v podstatě předseda oddílu pan Krásný mě požádal, jestli budu trénovat kostický oddíl juda. Plácli jsme si a od té doby v podstatě trénuju kostický oddíl juda. Takže už jsou to 4 roky, co trénujete kostický oddíl. Vidíte tam nějakou změnu? Zlepšují se vaši žáci? Určitě máme úspěchy po celé Moravě. Máme za loňský rok máme šampiona mistrovství mláďat Moraví, což je ta nejvyšší soutěž pro naše nejmenší. Jo, je tam, máme tam zlato a 5 bronzů. Kromě kostických judistů se daří celému Sokolu. A to je důležité jednou za rok řádně oslavit právě tímto plesem, který přinese nejen nevšední podívanou, ale také dobré jídlo a pití. A zkrátka nefalšovanou plesovou zábavu plnou lidí, co se věnují sportu. Yeah.